O válce hispánské. Král Farnakés byl poražen, Afrika dobyta. Zbytky Pompejovců z předešlých bitev se utekly k mladému Gnéju Pompejovi, který připlul z Afriky na Baleárské ostrovy a pak se zmocnil zadní Hispánie. V době, kdy Caesar byl zdržován v Římě pořádáním slavnostních her, se jim podařilo zhromáždit veliké vojsko, kdežto Caesarovi velitelé byli bez úspěchu. Pompeius, aby si co nejlépe připravil síly k odporu, chodil od obce k obci, utíkal se k ním do ochrany a prosil o pomoc. Tak to sebral, z části prosbami, z části násilím, značně velké vojsko a pustil se do plenění provincie. Za takových okolností mu některé obce poslali dobrovolně pomocné sbory, některé však před ním zavřely brány. Kdykoliv pak některé z těchto měst dobil, našel nebo vymyslel vždy něco, co se dalo přičíst k tíži bohatým lidem, třeba i měli ty největší zásluhy o Gnéja Pompeja Velikého, aby je mohl odstranit a z jejich peněz obdarovávat své bandy. Tak se jen málo lidem dostalo výhod od nepřítele. Ten se však stával vojensky tím silnější, čím více provincie trpěla. Do Itálie o tom docházely časté zprávy, které posílala města Pompejovi nepřátelská spolu s žádostmi o pomoc. Gaius Caesar, diktátor po třetí a nyní jmenován pro příští rok diktátorem po čtvrté, vyřídil před svou cestou velké množství záležitostí a pak už s velkou rychlostí dorazil do Hispánie, rozhodnut dovést válku ke konci. Vstříc mu z Korduby přišli vyslanci strany, která odpadla od Gnéja Pompeja a ohlásili mu, že by se mohl během noci zmocnit města Korduby, protože nepřátelé nemají tušení, že se už objevil v provincii. Prý také byli pochytáni poslové, které Pompeius rozeslal po všech místech, aby mu včas dali zprávu o Caesarově příjezdu. Kromě toho vyprávěli ještě mnoho jiného, co se zdálo být pravděpodobným. Caesar tedy oznámil svůj příchod legátům Quintu Pediovi a Quintu Fabiu Maximovi, které postavil už dříve v čelo svých vojsk a žádal od nich jako svou eskortu jízdu naverbovanou v této provincii. Dorazil k ním však mnohem rychleji, než sami počítali, takže nenašel v pohotovosti jízdu, kterou požadoval. V Kordubě, která byla považována za hlavní město provincie, stál v té době s posádkou Sextus Pompeius, Gnéův bratr. Gnéus už několik měsíců obléhal město Ulii. Obyvatelé města, jakmile se k ním donesla zpráva o Caesarově příchodu, poslali vyslance, kterým se podařilo uniknout pozornosti Pompejových stráží a dostat se k Caesarovi s prosbou o co nejrychlejší pomoc. Caesar měl v dobré paměti, že tato obec byla vždy Římu věrná a měla velké zásluhy o národ římský. Proto rychle poručil, aby o druhé hlídce noční vytáhlo 6 kohort a právě tolik jezdců. V jejich čelo postavil Lucia Vibia Pacieka, člověka schopného a dokonale obeznámeného s provincií. Vibius se přiblížil k Pompejovu táboru v době, kdy bylo špatné počasí a řádila strašná bouře. Při níž padla na cestu taková temnota, že vojáci stěží mohli poznat svého souseda. Jak se ukázalo, bylo to pro naše velmi výhodné. Když se přiblížili k místu, kde byli rozloženi obléhatelé, poručil Vibius, aby vždy k jezdci přisedl na koně jeden pěšák a tak dva a dva, aby projeli přímo nepřátelským postavením a zamířili k městu. Když už jezdci byli uprostřed nepřátel, zeptal se jich kdosi, co jsou zač. Jeden z našich odpověděl, aby mlčel, neboť prý mají v úmyslu dostat se za toho nepříznivého času potají k hradbám a dobít město. Nepřátelské stráže nemohly už kvůli bouři dostatečně plnit svou povinnost a nyní je ještě odstrašila i odpověď, které se jim na dotaz dostalo, takže naši projeli bez dalších komplikací. Jak se přiblížili k hradbám, dali smluvené znamení a byli vpuštěni. Část pěšáků zůstala ve městě na ochranu, zbytek spolu s jezdci
učinil za velikého křiku výpad na nepřátelský tábor. Pompejovci nějaký útok vůbec neočekávali a teď, když se stal skutkem, pokládala se velká část těch, kteří byli v táboře, už zastracené. Poté, co poslal pomoc do Úlie, zamířil Caesar ke Kordubě, chtěje donutit Gneja Pompeja zanechat obléhání. Kupředu poslal jezdce a nejzdatnější z těžkooděnců, kteří se v dohledu města posadili za jezdce na koně, čehož si ovšem kordubští nemohli všimnout. Jak se blížili k městu, vyrazilo z města velké množství obyvatel, aby zničili Caesarovu kavalérii. V tom okamžiku seskočili zmínění těžkooděnci z koní a uchystali nepřátelům takovou krvavou lázeň, že z nesčíselného počtu se jich stačilo vrátit do města jen několik. Sextus Pompeius na to v poděšení poslal bratru dopis, v němž jej vyzýval, aby mu rychle přišel na pomoc, dříve než se zmocní Korduby Caesar. Gneus byl bratrovým dopisem tak rozrušen, že zanechal obléhání Ulie, kterou už měl téměř ve svých rukou, a se vší vojenskou mocí vytáhl ke Kordubě. Caesar se dostal k řece Bétis a kvůli hloubce vody ji nemohl překročit. Nechal proto do ní ponořit koše naplněné kamením, přes něž pak byly položeny trámy a potom přes tento provizorní most převedl ve třech částech své vojsko, které umístil ve třech táborech, jimiž držel v šachu nepřátelské město. Pompeius sem přitáhl se svým vojskem a vybudoval tábor stejným způsobem přímo proti Caesarovi. Aby jej odřízl od města a od zásobování, začal Caesar vést val od svého tábora k mostu. Pompeius udělal totéž. Tak začalo mezi oběma vůdci soupeření, který z nich se stane dříve pánem mostu. Z tohoto soupeření vcházely každodenně drobné šarvátky, z nichž odcházeli jako vítězové hned ti, hned oni. Potyčky nabývaly stále více na prudkosti, až obě strany svedly skutečnou bitvu. Jak se obě strany snažily neústupně udržet své místo, sráželi se vojáci před mostem, v zápalu boje se stále více blížili k břehu řeky a tam směstnání jedni druhé sráželi do vody. Tak se z obou stran vršila smrt na smrt, mrtvoli na mrtvoli. Caesar se více dní snažil jak jen možno vylákat nepřítele do přijatelného terénu a co nejdříve skončit válku rozhodným střetnutím. Když zjistil, že právě to je nepřátelům proti mysli a přitom je odvedl od Ulie proto, aby je v rovině přiměl k bitvě, převedl vojsko přes řeku, přičemž nechal v noci plát v táboře hodně velkých ohňů a vytáhl proti městu Ategue, jednomu z nejpevnějších míst Pompejových. Pompeius se o jeho odchodu dověděl od přeběhlíků a ještě téhož dne využil možnosti pronásledovat Caesarův zadní voj, což nebylo nikterak nebezpečné v soutězkách mezi horami. Zmocnil se většího počtu vozů a naložených mul a vrátil se ke Kordubě. Zatím Caesar dorazil k Ategue, začal kolem ní ihned budovat valy a za použití všech obléhacích prostředků zahájil obléhání. Zpráva o tom přiměla Pompeja, aby ještě téhož dne vytáhl na pomoc obleženým. Aby se proti jeho příchodu co nejlépe zajistil, obsadil Caesar více okolních vrchů a zbudoval na nich pevnůstky, v nichž vhodně umístil jízdní i pěší oddíly tak, aby v těchto předsunutých strážních postaveních zabezpečovali jeho tábor. Pompeius přitáhl ráno za velmi husté mlhy. V té temnotě obklíčil s několika kohortami a jízdními turmami Caesarovi jezdce a způsobil jim takové krveprolití, že jen několika se tak podařilo vyváznout. Následující noci zapálil Pompeius svůj tábor, překročil řeku Salsum, prošel několika údolími a položil se táborem na kopci mezi města Ategua a Ucubis. Caesar už skončil práce na opevňování tábora a pracoval na zařízeních nutných k obléhání města, zvláště na valech a ochranných přístřežcích. Tamní krajina je hornatá a od přírody nevhodná k válčení. Řeka Salzum tam rozděluje rovinu, avšak teče velmi blízko Ategui.
Ze strany tohoto města, ve vzdálenosti asi 2 mil, měl Pompeius v horách svůj tábor, v němž stál v dohledu 2 měst, aniž se však odvážil přispět na pomoc svým v Ategue. Měl 13 legií. Ze všech těchto legií ale důvěřoval napevno jen jedné sestavené z domorodých vojáků a 2. legii, které k němu přešly od Trebonia. Pak 1. legii sebrané z místních římských kolonií a 4. byla dřívější legie Afrániova, kterou s sebou Pompeius přivedl z Afriky. Ostatní legie byly tvořeny uprchlíky a pomocnými sbory. Co se týče lehké pěchoty a jízdy, byli naši v převaze jak co do počtu, tak co dostatečnosti. Pompeius se snažil válku co nejvíce protahovat a pro ten účel měl na své straně tu výhodu, že krajina je poseta horami a velmi výhodná k opevnění tábora. Téměř celá zadní Hispánie je velmi úrodná a má také dostatek vody, takže každé obléhání je obtížné a má jen chabé naděje na úspěch. Kromě toho jsou všechna místa od měst vzdálenější chráněna, podobně jako v Africe, věžemi a valy proti barbarským nájezdům, které tu jsou časté. Tyto věže nejsou kryté taškami, nýbrž hrubým kamenem. V nich měli Pompejovci umístěné strážní hlásky, které díky vysoké poloze věží měly umožněn rozhled široko daleko. Velká část měst té provincie je chráněna už samotnou polohou, neboť jsou položena na přirozeně vyvýšených místech a je k ním obtížný jak přístup po cestách, tak i vlastní výstup k hradbám. Obléhání se proto může vést jen z větší dálky a dobytí hispánských měst a opevněných míst je téměř nemožné, jak se ostatně ukázalo i v téhle válce. Pompeius měl umístěn svůj tábor mezi výše zmíněnými městy Ateguou a Ukubou, na dohled jich 2 a ve vzdálenosti asi 4 mil od jeho tábora se nacházel výhodně položený pahorek, kterému se říká tábor Postumiův. Poznámka rétora. Lucius Postumius Albinus byl římský vojevůdce a politik, který v roce 180 před Kristem spravoval zadní Hispánii. Bojoval také s místními kmeny a slavil za tato vítězství v Římě triumf. Tam zřídil Caesar pevnost osazenou menší částí svého vojska. Tato pevnost stála za týmž horským pásmem jako postavení Pompejovo a byla značně vzdálena od Caesarova hlavního tábora. Pompeius se vzhledem k obtížnosti terénu domníval, že Caesar, jsa oddělen řekou Salsem, se právě kvůli těm přírodním překážkám neodváží sejít dolů z hor a pustit se na pomoc své předsunuté posádce. Na tuto svou domněnku pevně spoléhal. O 3. noční hlídce vytáhl z tábora, aby oblehl pevnost. Jakmile se k ní jeho vojáci přiblížili, zvedli veliký křik a zaútočili takovou spoustou oštěpů a střel, že značné množství našich bylo zraněno. Pevnost se začala bránit a brzy také Caesar dostal ve velkém táboře zprávu o přepadu. Okamžitě vyrazil s 3 legiemi na pomoc svým lidem. Když se přiblížil, nepřátelé se dali na útěk a při zmatku, který zavládl, ztratili hlavu natolik, že jich mnoho bylo pobito a ještě více zajato, mezi nimi i 2 centurioni. Mnozí na útěku odhodili těžší součásti výzbroje, jen štítů bylo zhledáno 80. Následujícího jitra dorazil k Caesarovi Arguetius s vojskem z Itálie a přinesl také 5 vojenských odznaků, které ukořistil na občanech města Saguntu. Mimochodem na svém místě jsem opomenul zaznamenat tu skutečnost, že už dříve dorazili k Caesarovi jezdci z Itálie, které přivedl Asprenas. V noci zapálil Pompeius svůj tábor a vydal se opět směrem ke Kordubě. Vládce jednoho hispánského kmene jménem Indo, jenž přitáhl k Caesarovi se svými oddíly společně s Asprenátovou jízdou, se pustil příliš dychtivě do pronásledování zadního voje nepřátel. Byl přitom chycen vojáky z Pompejovy hispánské legie a usmrcen. Příštího dne
pronásledovali naši jezdci dále směrem ke Kordubě ty, kteří z města dopravovali potraviny do Pompejova tábora. 50 jich bylo chyceno a i se zvířaty dopraveno do našeho tábora. Téhož dne k nám přeběhl Quintus Marcius, jeden z Pompejových vojenských tribunů. O třetí noční hlídce se u Ategui prudce bojovalo. Obránci proti nám metali pomocí všemožných střel velké množství ohně, snažíce se zapálit naše zařízení. O něco později k nám z nepřátelského tábora přešel Quintus Fundanius, římský jezdec. Den poté zajali naši jezdci dva vojáky z Pompejovy domorodé legie. Ti o sobě prohlásili, že jsou otroky. Když však byli přivedeni do tábora, poznali v nich vojáci, kteří dříve sloužili pod Fábiem a Pédiem, příslušníky caesarovských legií, které opustili Trebonia a přeběhli k nepříteli. Nebylo možné jim odpustit. Naši vojáci je usmrtili. Ve stejné době byli zajati i poslové, kteří byli na cestě z Kordúby k Pompejovi a omylem se dostali do blízkosti našeho tábora. Byli propuštěni poté, co jim byly uťaty ruce. Stejně jako předchozího dne začali z města i tentokrát vystřelovat o druhé noční hlídce velké množství zápalných i jiných střel. Toto ostřelování trvalo dlouho a mnoho našich bylo při něm zraněno. Sotva noc skončila, učinili z města výpad proti postavení 6. legie, jejíž vojáci byli porůznu zaměstnáni na opevnění. Pustili se s nimi do prudkého boje, avšak jejich útok byl odražen, i když na jejich straně byla ta výhoda, že útočili zhora. Naši byli napadeni na níže položeném místě a museli se bránit směrem nahoru. Přece však díky vlastní statečnosti hned zpočátku zahnali nepřítele, který utrpěl velké množství ran a byl nucen ustoupit zpět do města. Příštího dne začal Pompeius táhnout val od svého tábora k řece Salsu. Menší počet našich jezdců, kteří byli ve strážní službě, byl přepaden velkým množstvím nepřátel a sehnán ze svého stanoviště. Tři naši přitom byli zabiti. Téhož dne Aulus Valgius, jehož bratr byl ve vojsku Pompejově, zanechal v táboře všechen svůj majetek, vsedl na koně a ujel. Naši vojáci chytili špeha z druhé legie a usmrtili jej. V téže době přiletěla z města koule, k níž byla připevněna cedulka s nápisem: až učiníte útok k dobytí města, posádka složí zbraně. V naději, že budou moci bez nebezpečí vstoupit na hradby a zmocnit se města, začali vojáci příštího dne prorážet hradby. Dosti velká část jejich vnější strany spadla a několik našich proniklo do města. Byli zajati měšťany, kteří s nimi jednali tak, jako kdyby to byli jejich vlastní lidé, a poslali je naspět k Caesarovi s písemnou prosbou, aby dovolil odejít těžkooděncům, které Pompeius postavil v čelo městské posádky. Caesar jim ale odpověděl, že je zvyklý podmínky klást a ne je přijímat. Když se poslové vrátili do města a obležení se dozvěděli, co Caesar odpověděl, spustili veliký křik, vystříleli na nás všemožné druhy střel a začali bránit hradby po jejich celém obvodu. Většina z nás, kteří jsme byli v táboře, nepochybovala o tom, že ještě téhož dne bude z města učiněn výpad. Obležení proto bylo zdokonaleno. Vojsko bylo rozmístěno kolem celého města a nějakou dobu se vedl ten nejprudší boj. Během něho byla těžkou střelou z jedné naší balisty zbořena věž, v jejich štroskách zahynulo 5 nepřátelských vojáků, kteří na ní byli. Jeden chlapec, který měl pozorovat balistu, na to doplatil životem. O nějaký čas později zřídil Pompeius za řekou Salsem na jeho severním břehu pevnůstku, aniž z naší strany byla projevena sebemenší snaha mu v tom zabránit. V bláhovém domnění se tedy chlubil, že už stojí pevnou nohou v námi ovládané oblasti. Také následujícího dne postupoval dál, až narazil na místo, kde stáli naši jezdci ve strážním postavení. Bylo to jen několik málo turm a slabý počet lehkooděnců.
byli proto útokem nepřátel zahnání ze svého místa a pro svůj malý počet nepřátelskou jízdou zcela rozdrceni. Odehrávalo se to v dohledu obou táborů. Jásot Pompejovců byl o to radostnější, že při ústupu našich mohli pronikat hlouběji do našich pozic. Když však naši odražení jezdci byli na příhodném místě podpořeni posilou a znovu se s velkou statečností a pokřikem vrhli proti nepříteli, ten se vyhnul boji. Při jezdeckých střetnutích je u všech vojsk normálním jevem, že když jezdec se sedne z koně a jako pěší bojuje s pěšákem, má pěšák nad ním vždy převahu. To se ukázalo i v právě vylíčeném střetnutí. Když se vybraní nepřátelští pěšáci pustili do boje s nic netušícími Caesarovými jezdci, ti, jakmile si to uvědomili, seskočili z větší části z koní a pak už bojoval jezdec jako pěšák, zatímco pěšáci vybojovávali jízdní bitvu. Boj a krveprolití se přeneslo až k nepřátelskému valu. Padlo 123 nepřátel, mnozí z nich odhodili zbraně a velký počet jich byl zahnán do tábora. Všichni s nějakým zraněním. Z našich padli 3, 5 jezdců a 12 pěšáků bylo zraněno. Po celý zbytek dne pak trval obvyklý boj o hradby. Poté, co obležení vystříleli proti našim, kteří se statečně bránili velké množství střel a ohně, spáchali před našima očima hanebný a krutý zločin. Začali ve městě vraždit vlastní hostitele a jejich těla zhazovali z hradeb. Barbarství, jaké člověk nezažil, co lidská paměť sahá. Koncem téhož dne poslali Pompejovci, aniž to naši zjistili, do města posla s rozkazem, aby obležení ještě té noci zapálili Caesarovi věže a val a o třetí noční hlídce, aby učinili výpad. Ve snaze splnit tento rozkaz zničili opevnění, pak otevřeli bránu, která byla obrácena směrem k Pompejovu táboru a celá posádka podnikla výpad. Přitom si nesli proutí a hatě k zaplnění příkopů a háky, jimiž chtěli strhnout a pak zapálit chýše, které si naši vojáci postavili ze slámy na ochranu proti zimě. Kromě toho sebou nesli i stříbrné předměty a oděvy, aby mohli naše pobít, až budou zabráni do sbírání této kořisti, a tak se probít k Pompejovi. Ten stál celou noc ve zbrani na druhém břehu Salzu v očekávání, že se obleženým pokus zdaří. Třeba, že byl ten výpad pro naše překvapivý, přece díky své statečnosti odrazili nepřítele, mnohé zranili a zatlačili je zpět do města, zmocnivše se přitom kořisti, která pro ně měla být návnadou, i zbraní. Také zajatců bylo několik a ti byli příštího dne popraveni. Ve stejné době vyprávěl jeden přeběhlík z města, že jistý Junius, který byl v podzemní štole, když byli masakrováni obyvatelé města, volal, že se dopustili strašného zločinu, neboť ti lidé nespáchali nic, zač by si zasloužili takový trest. Naopak přijali je ke svým oltářům a ke svým krbům. Oni, že tak svým zločinem porušili hostinné právo. Řekl prý ještě mnoho podobného. Jeho řečí byli prý Pompejovci tak zastrašeni, že upustili od dalšího vraždění. Příštího dne přišel do Caesarova tábora legát městské posádky Tullius s Lusitánem Catonem. Tullius, když byl předveden před Caesara, řekl: kéž by bohové nesmrtelní byli dopustili, abych se stal spíše tvým vojákem než Pompejovým, abych mohl prokázat svou statečnost spíše při tvém vítězství než při jeho porážce. Jeho nešťastná sláva nás přivedla tak daleko, že my, občané římští, postrádáme jakékoliv ochrany a jsme považováni za nepřátele, protože naše vlast došla žalostné záhuby. Dokud šťastně válčil, neměli jsme výhody z jeho úspěchů. Na jeho neštěstí se nyní podílíme velkou měrou, aniž bychom měli naději na čestnou porážku. Stěží odoláváme tolika útokům tvých legií. Ve dne v noci jsme vydáni v šanc tvým obléhacím strojům, mečům, střelám. Pompejus nás opustil a zanechal svému osudu. A tak překonání tvou silou i tvou zdatností
obracíme se ke tvé milosrdnosti a prosíme, daruj nám život. Caesar jim odpověděl. Jak jsem se choval vůči cizím národům, tak se zachovám i vůči římským občanům, kteří se mi podrobí. S tím byli vyslanci propuštěni. Na zpáteční cestě už došli k bráně, před kterou se Tiberius Tullius zastavil, zatímco Cato vešel. Když si Cato všiml, že jej Tullius nenásleduje, vrátil se k bráně a chopil se ho, aby jej zatáhl do města. Tiberius, když si to uvědomil, vytasil dýku a bodl jej do ruky. Na to uprchli oba zpět k Caesarovi. Z první Pompejovy legie přeběhl v té době k Caesarovi praporečník, který vyprávěl, že při onom jezdeckém střetnutí padlo z jeho manipulu 35 lidí, že však bylo zakázáno to v Pompejově táboře rozhlašovat, ba nesmělo se vůbec mluvit o tom, že někdo padl. Jeden otrok zabil svého pána, který byl v Caesarově táboře, ženu a syny však měl ve městě. Otrok potom prošel tajně Caesarovými hlídkami do tábora Pompejova. V té době také poslal někdo z města do našeho tábora kouli s údají o tom, jaká opatření se ve městě dělají pro obranu. Brzy poté přeběhli dva bratři Lusitánové a přinesli zprávy z Pompejova tábora. Pompeius prý v řeči k vojákům prohlásil, že jelikož nemůže přijít na pomoc obleženým v Ategue, stáhnou se za noci z dohledu nepřítele k moři. Jeden ze zhromážděných vojáků na to odpověděl, aby raději sestoupil z hor a svedl bitvu, než aby dával znamení k útěku. Tento odvážlivec zaplatil svá slova životem. Touž dobou byli zachyceni poslové, kteří přicházeli od Pompeja. Dopis, který nesli, nechal Caesar vhodit obleženým do města a jednomu z poslů, který prosil o život, poručil, aby zapálil dřevěnou věž obležených. Jestliže se mu to podaří, že mu splní všechna přání. Zapálení té věže bylo totiž nesnadné a riskantní. Začátkem noci se posel blížil k věži, jak měl nařízeno, byl však obránci zabit. Téže noci oznámil ještě jiný přeběhlík, že Pompeius i Labienus byli masakrem v Ategue velmi pobouřeni. O druhé noční hlídce byla množstvím střel silně poškozena naše dřevěná věž, na nejspodnější části až do druhého a třetího patra. V téže době se bojovalo s velkou prudkostí pod hradbami města a obleženým se přitom díky příznivému větru podařilo zapálit jinou naši věž, podobně jako tu předcházející. Druhého dne ráno skočila z hradeb jedna matróna, přeběhla k nám a vypověděla, že byla spolu s celou rodinou a čeledí rozhodnuta přejít k Caesarovi. Vyšlo to však najevo a všichni příslušníci jejího domu byli zajati a zavražděni. Brzy na to byl z hradeb shozen dopis s textem Lucius Munatius Caesarovi. Protože jsem opuštěn Pompejem, chci za podmínky, že mi daruješ život, sloužit v budoucnu tobě se stejnou odvahou a věrností, jakou jsem prokázal vůči němu. Už dříve vyšli z města vyslanci, kteří se nyní dostavili k Caesarovi a prohlásili, že jsou ochotni příštího dne vydat město, pokud jim bude zachován život. On jim na to odpověděl, jsem Caesar a dodržím své slovo. Tak 19. února převzal město do svých rukou a byl pozdraven jako imperátor. Pompeius, jakmile se k němu prostřednictvím přeběhlíků dostala novina o vydání města, vytáhl směrem k Ukubě, v jejímž okolí zřídil na vhodných místech pevnůstky a sám se držel ve svém opevnění. Také Caesar se pohnul tím směrem a postavil svůj tábor zcela blízko tábora Pompejova. Ráno téhož dne k nám přeběhl jeden těžkooděnec z domorodé legie a přinesl zprávu, že Pompeius svolal obyvatele u Kuby a poručil jim, aby pečlivě pátrali, kdo ve městě drží s ním a kdo přeje vítězství jeho protivníkům. O něco později byl v jedné štole dobitého města Ategui zadržen otrok, který, jak jsme výše ukázali, zabil svého pána. Za trest byl zaživa upálen.
Tehdy také přešlo k Caesarovi 8 opancéřovaných centurionů z Pompejovy domorodé legie a naši jezdci se utkali s nepřátelskou kavalérií. Několik lehkooděnců přitom bylo zabito. Téže noci byli chyceni 3 otroci a 1 voják z domorodé legie, kteří špehovali v táboře. Otroci byli přibiti na kříž, voják sťat. Následujícího dne k nám přeběhli z nepřátelského tábora jezdci a několik lehkooděnců. V téže době přepadlo asi 40 jezdců naše lidi, kteří zháněli vodu. Několik jich zabili, jiné zajali a živé odvedli, avšak také 8 jezdců se stalo našimi zajatci. Příštího dne dal Pompeius popravit 74 lidí, o nichž se proneslo, že přejí Caesarovi. Ostatní byli na jeho rozkaz zhromážděni ve městě. 120 z nich však uprchlo a dostalo se k Caesarovi. O něco později občané města Bursavony, kteří byli zajati v Ategue, odešli v doprovodu našich lidí jako poslové do své obce, aby bursavonským donesli zprávu o tom, co se v Ategue stalo, a ukázali jim, v co mohou doufat od Gnéja Pompeja. Jehož lidé povraždili i hostinné přátele a spáchali ještě více jiných zločinů, ačkoliv byli přijati jako ochránci. Když se poselstvo přiblížilo k Bursavóně, neodvážili se naši, byli to římští jezdci a senátoři, do něho vstoupit a vešli tedy pouze bursavonští. Po vzájemných jednáních a výměně odpovědí se poslové vraceli zase k Caesarovým lidem, kteří stáli venku. Tu však zezadu na ně z města vyrazili vojáci městské posádky a pobili všechny kromě 2, kteří se zachránili a ohlásili událost Caesarovi. V Bursavoně se mezitím podařilo Caesarovým stoupencům přemluvit předáky města, aby se dříve přesvědčili, zda zprávy z Ategui odpovídaly skutečnosti. Bursavonští poslali tedy do Ategui vyzvědače. Když ti tam s jistotou zjistili, že události proběhly skutečně tak, jak to poslové líčili, a donesli to do města, tu se obyvatelé v davu vrhli na původce oné vraždy, vyhrožovali mu smrtí a chtěli ho kamenovat, protože prý jeho zásluhou byli přivedeni do záhuby. Sotva se jakž takž dostal z bezprostředního nebezpečí, žádal občany o svolení, aby mohl odejít jako vyslanec k Caesarovi a dosáhnout jeho usmíření. Svolení dostal, odešel z města, připravil si silný oddíl ozbrojenců, za noci se dostal úskokem do města a tam zmasakroval mnoho lidí, zvláště jemu nepřátelských předáků, a stal se pánem města. Zanedlouho také oznámili otroci, kteří k Caesarovi přeběhli, že Pompeius prodal majetek některých obyvatel a rozkázal, aby nikdo nevycházel za hradby opásaný. Jeho lidé totiž ode dne, kdy byla Ategua dobita, prchali ze strachu přímo masově do Béturie. Nikdo prý v jeho vojsku nevěří ve vítězství a když někdo z našich přeběhne k Pompejovi, je zařazen jen mezi lehkooděnce a nedostane víc než 7 denárů za měsíc. Caesar přemístil svůj tábor blíže proti Pompejovi a začal budovat val k řece Salsu. Naši byli uprostřed práce, když velký počet nepřátel učinil zhora útok. Zasypali naše mračnem střel, jimiž naši byli ve velkém množství zraňováni. Tak se stalo, že naši, jak praví Ennius, stáhli se trochu. Když v táboře bylo spozorováno, že ti, kteří pracovali na valu, proti obyčeji ustoupili, překročili 2 centurioni 5. legie řeku a uvedli bitvu opět do pořádku. Jak spolu s ostatními s vynikající statečností urputně bojovali, jeden z centurionů padl, zasažen množstvím oštěpů vržených zhora. Jeho druh pokračoval v boji sám, ale když viděl, že je ze všech stran obkličován, chtěl se stáhnout zpět, přitom klopítl a upadl. V okamžiku se k němu vrhlo množství nepřátel, dychtících z mocnice odznaků a vyznamenání tohoto hrdiny. Naši jezdci přebrodili řeku, zaútočili vzhůru na nepřítele a zahnali jej až k jeho táboru.
Když pak v přílišné dychtivosti chtěli být nepřítele i uvnitř jeho valu, byli odříznuti jezdeckými turmami a lehkooděnci a kdyby neprojevili vzácnou statečnost, byli by se dostali živi do rukou nepřítele. Byli totiž i valem samotným tak tísněni, že se jezdec z nedostatku volného prostoru k manévru mohl jen stěží bránit. V obou střetnutích byl zraněn větší počet našich, mezi nimi také Claudius Arquitius. Na mrtvých jsme v tomto boji zblízka neměli ztrát, ovšem kromě o něch dvou centurionů, kteří se nechali příliš strhnout svou touhou po slávě. Následujícího dne se obě vojska setkala u Sorikárie. Naši se ihned začali opevňovat. Pompeius pozoroval, že je odříznut od pevnosti Aspávie, vzdálené od Ukuby 5 mil. Tato okolnost jej nutila, aby se stoupil z hor a utkal se v otevřené bitvě. Přece však nechtěl připustit boj na rovném místě. Nesvedl tedy vojsko z poměrně nízkého vrchu do údolí, nýbrž chtěl zaujmout postavení na vyvýšenějším místě tak, aby Caesar byl nucen vstoupit na terén pro něj nevýhodný. To však Caesar nemohl připustit a tak nakonec se stalo, že obě vojska usilovala zmocnit se téhož pahorku. My jsme byli úspěšní a sehnali jsme nepřítele na rovinu. Tato okolnost nám přinesla šťastný výsledek bitvy. Nepřátelé ustupovali na všech stranách a naši jim připravili nemalou seč, ze které je nezachránila jejich statečnost, nýbrž hora, na kterou se jim podařilo prchnout. A chybělo málo, aby jim i tato hora byla málo platná. Kdyby se totiž nesetmělo, zbavili by je naši, ač počtem slabší, i této ochrany. Nepřátelských lehkooděnců padlo 324. Legionářů 138, nepočítaje ty, jejichž zbraní a zbroje jsme se zmocnili. Tímto potrestáním nepřátel byla vykoupena záhuba dvou centurionů z předešlého dne. I následujícího dne přišlo Caesarovo vojsko na totéž místo, kde bylo minulý den. Pompejovci se zachovali stejně jako dříve, kromě jezdců se nikdo z nich neodvážil ukázat se na rovině. Nepřátelští jezdci zaútočili v době, kdy naši pracovali v táboře a ve stejné době zvedli jejich legionáři velký pokřik, jako by chtěli, jak tomu normálně byli zvyklí, následovat v útoku jízdu. Zdálo se, že jsou žádostiví se s námi utkat. Naši tedy postoupili z níže položeného údolí dosti daleko a zastavili se na místě v rovině, které bylo vhodnější pro bitvu. Ukázalo se však mimo jakoukoliv pochybnost, že nepřátelé nemají odvahu sestoupit a vybojovat bitvu na rovině. Výjimkou byl jen Antistius Turpio. Ten spoléhaje na svou sílu, počítal s tím, že z nepřátel mu nebude nikdo roven. Tu došlo, abych tak řekl, k opakování souboje Achillea s Memnonem. Z našeho šiku vystoupil k boji Quintus Pompeius Niger, římský jezdec z Italiky. Spupné a divoké vystupování Antistiovo obrátilo k sobě pozornost všech. Přestalo se pracovat a vojska seřazená v šicích proti sobě přihlížela souboji. Vítězství v utkání šampionů obou stran bylo nejisté. Zdálo se, že soubojem těchto dvou bude rozhodnuto o výsledku celé války. Oba byli plní bojovnosti. Každý z nich usiloval získat vítězství pro svou stranu. Pro každého bylo velkým povzbuzením přání k vítězství jeho straníků a příznivců. Zanícení a stateční postoupili na rovinu k zápasu, každý má je na sobě odznaky své slávy, v ruce třpitné štíty, skvostně tepané. Poznámka rétora. Zde je v textu bohužel zase mezera, takže se nedozvíme, kdo z nich souboj vyhrál. Jejich soubojem by byla skončila i celá bitva, kdyby Caesar nepostavil kvůli jezdeckému střetnutí, jak jsme výše ukázali, lehkou pěchotu nedaleko opevnění, aby byla podporou pro jezdce. Když se naši jezdci vraceli do tábora a nepřátelé je příliš dychtivě pronásledovali, podnikli lehkooděnci za velkého křiku protiútok. Vzbudili v nepříteli takový děs, že se obrátil na útěk a s velkými ztrátami na mrtvých prchl do tábora.
Caesar daroval Cassiově jízdní turmě za statečnost 3000 denárů, prefektovi 5 zlatých řetězů a lehkooděncům 2000 denárů. Toho dne přeběhli k Caesarovi římští jezdci z města Hasty Aulus Baebius, Gaius Flavius a Aulus Trebellius. Přinesli sebou tolik stříbra, že jim byli téměř pokryti. Ohlásili nám, že všichni římští jezdci příslušící do Hasty a nacházející se v Pompejově táboře si přísahali, že přeběhnou, avšak na udání otroka se všichni ocitli ve vězení. Oni že využili příležitosti, která se jim naskytla, a uprchli. Téhož dne byl zadržen dopis poslaný Gnejem Pompejem do města Ursaony. Text byl následující. Jste-li zdrávi, jsem potěšen. Co se mne týče, jsem zdráv. Díky naší šťastné hvězdě jsme až dosud vždy úspěšně porazili naše nepřátele. Přece bychom však byli už ukončili celou válku rychleji, než byste si představovali, kdyby se odvážili svést boj na otevřeném místě. Nepřítel se však neodvažuje svést své vojsko, složené z mladých a neskušených rekrutů, z hor na rovinu a protahuje proto válku, spoléhaje se na dobývání pevností dosud nám patřících. Obsadil totiž několik měst a v nich pro sebe ukořistil zásoby. Mým úmyslem proto je zachránit města stojící na mé straně a válku co nejdříve ukončit. Zamýšlím k vám poslat své kohorty. Neboť nepřátelé, když budou zbaveni možnosti zásobovat se na náš vrub, budou nuceni sestoupit do roviny a svést rozhodnou bitvu. O nějaký čas později, když naši byli zaměstnáni na valech, bylo zabito několik našich jezdců, kteří opatřovali dřevo v olivovém lese. Přeběhli také otroci, kteří oznamovali, že od 5. března, kdy byla svedena bitva u Sorikárie, žijí nepřátelé v neustálém strachu a že Accius Varus má na starosti zajišťování bezpečnosti Pompejových pevností. Ještě téhož dne hnul Pompejus táborem a usadil se proti městu Spalis na vrchu porostlém olivovými háji. Caesar se za ním vydal v noci, když měsíc už svítil 6. hodinu. Než hnul táborem, zanechal za sebou Pompeius oddíl s rozkazem zapálit u kubu a pak se dostavit do hlavního tábora. Caesar se pustil do obléhání Ventiponu a když se toto město vzdalo, táhl směrem na Kuruku, kde se položil táborem proti Pompejovi. Ten zapálil toto město za to, že před jeho vojskem zavřelo brány. Voják, který zabil v táboře svého bratra, byl našimi chycen a ubit holemi. Odtud se táhlo dále až na rovinu u Mundy, kde se Caesar položil táborem proti Pompejovi. Příštího dne se Caesar už chtěl vydat na další pochod, když mu zvědové ohlásili, že Pompeius od 3. noční hlídky stojí s vojskem v bitevní linii. Na tuto zprávu nechal Caesar vyvěsit bitevní standartu. Pompeius však vyvedl vojsko do šiku proto, že město Ursao, jehož občanům už dříve poslal dopis, v němž vypisoval, jak Caesar kvůli svému vojsku, z větší části složenému z nováčků, nechce se jít do roviny, stálo na jeho straně. Tak dalece ten dopis dodal ursaonským odvahu a upevnil je v jejich propompejovské náladě. Pompeius byl proto přesvědčen, že se může bez rizika všeho odvážit. Místo, na němž měl tábor, jej samo o sobě přirozeně chránilo. Stejně jako opevnění nedalekého města Mundy. Jak jsme výše ukázali, zdvíhají se v celém kraji vysoké hory, které jsou odděleny rovinami. Tak tomu bylo i zde. Mezi Caesarovým a Pompejovým táborem se rozkládala rovina v šíři asi 5 mil, takže Pompeius měl ku pomoci ještě 2 okolnosti. Opevněné město za zády a vyvýšenou polohu místa, na němž stál, které se už zvedalo z roviny, jež se právě odtud rozkládala. Před ní tekl potok, který sledoval spát roviny a byl velkou překážkou v přístupu k Pompejovu postavení. Tekl vpravo bažinatou propadlinami zrádnou půdou.
Caesar, když uviděl Pompejův šik, vůbec nezapochyboval o tom, že Pompejus sejde ze svahu a nabídne mu bitvu uprostřed roviny. To místo leželo volně všem na očích, terén byl dokonale rovný, umožňující uskutečnit všechny možné manévry. Den byl ve slunci tak jasný, že se ten čas zdál být vytoužený, podivuhodný a jakoby bohy nesmrtelnými určený pro bitvu. Naši se radovali, někteří však byli také plni obav. Vždyť na toto místo teď byly svedeny životy a osudy všech a je neurčité, co náhoda za hodinu přinese. Naši vypochodovali vpřed do bitvy. Udělali tedy to, co jsme právem očekávali i od nepřátel, kteří se však proti všem předpokladům neodvážili vzdálit se od opevnění města, blízko jehož hradeb stáli seřazeni. Naši postupovali dále vpřed. Plošnost roviny po celou tu dobu přímo vybízela nepřátele, aby za takové příznivé okolnosti šli vstříc svému vítězství. Ti však nezměnili nic na svém zvyku a nehnuli se ani z výšiny, ani od hradeb města. Naši se krok za krokem pomalu blížili k potoku, nepřátelé se však i na tomto pro nás nepříznivém terénu nepřestali vůči nám chovat jako dobří patroni. Nepřítel postavil do šiku všech 13 orlů. Legie byly na křídlech kryty jízdou a lehkou pěchotou v počtu 6 000. K tomu přistupovali ještě pomocné sbory asi ve stejném počtu. Naši válečnou sílu představovalo 80 kohort a 8 000 jezdců. Za neustálého přibližování se naši dostali téměř na konec roviny, kde už začínal nerovný terén. Na svahu stál nepřítel plně připraven ve výhodném postavení, takže pochod dále vzhůru byl pro nás značně nebezpečný. Caesar si to brzy uvědomil a nechtěje utrpět škodu vlastní nerozvážností, zastavil vojsko a začal vyměřovat místo pro tábor. Jeho rozkaz přijímali lidé jen těžko a s rozhořčením. Chápali jej tak, že je jim bráněno svést bitvu. Nepřátelům přidal Caesarův odklad na kuráži. Strach nedovoluje Caesarovu vojsku svést bitvu. Najednou postoupili Pompejovci plní pýchy vpřed a nabídli bitvu na místě pro ně sice méně výhodném, ale stále ještě stěžujícím našemu vojsku útok. 10. legie stála jako obvykle na pravém křídle. Legie 3. a 5. tvořily levé křídlo, kde také stály lehkooděnci a část jízdy. Bitva začala válečným pokřikem. Naše vojsko statečností daleko předčilo nepřítele, ten se však ze všech sil bránil z vyššího místa, na němž stál. Pokřik se stával z obou stran stále ryčnější. Srážka byla doprovázena takovým deštěm střel, že naši už téměř ztratili víru ve vítězství. Síla útoku a válečný pokřik, kterými obyčejně jsou nepřátelé uváděni v děs, byly, když by je člověk srovnal, na obou stranách stejné. Obě strany se vrhly do bitvy se stejnou zarputilostí a prudkostí. Naše oštěpy kosily mnoho nepřátel, jejich šmrtvoly se vršily v hromady. Jak už jsme řekli, pravé Caesarovo křídlo drželi veteráni 10. legie. Třeba, že jich bylo málo na počet, prokazovali takovou statečnost a na svém místě vháněli nepřátele natolik do úzkých, že sem napravo měla být na pomoc přesunuta jedna legie z pravého křídla v obavě, aby naši nezatlačili jejich levé křídlo a nezaútočili z boku. Sotva se však tato legie pohnula za svým určením, zaútočila Caesarova jízda na levé křídlo nepřátelské sestavy s takovým zápalem, že nepřítel už neměl kam by přispěl na pomoc. Křik se mísil ze steny raněných, do uší doléhal třeskot mečů a mysl těch neskušených byla plná strachu. Jak praví Aeneus, noha je tísněna nohou, zbraň zas se otírá o zbraň. Přes houževnatý odpor byl nepřítel donucen ustoupit a uchýlit se do města, jež se stalo jeho spásou. Poznámka překladatele. Jak praví Aeneus? Aeneus do doby Vergíliovi platil za národního básníka Říma.
žil v letech 239 až 169 před naším letopočtem. Psal dramata, jeho hlavním dílem jsou análes, tedy letopisy, z nichž pochází i uvedený zlomek, podobně jako hexametr v kapitole 31. Citace klasiků patřila k dobrému tónu v literatuře. Zde však je použito citátů zbytečně a nevkusně. Tak v den liberálií byli nepřátelé na hlavu poraženi a nikdo z nich by se nezachránil, kdyby neuprchli právě do téhož místa, z něhož vytáhli do bitvy. Z jejich strany padlo kolem 30 tisíc lidí a co víc, padl i Labienus a Acius Varus, které vítězové s poctami pohřbili. O život přišlo také 3 000 římských jezdců pocházejících částečně z Říma, z části z provincie. My jsme ztratili okolo 1000 lidí, pěších i jezdců. Raněných bylo kolem 500. Ukořistili jsme všech 13 orlů, mnoho jiných vojenských odznaků, ba i Pompejovi vojevůdcovské svazky prutů. Zajato bylo několik Pompejových podvelitelů. Takový tedy byl výsledek bitvy. Ti, kteří z bitvy vyvázli, se uchýlili do Mundy a naši byli nuceni ji oblehnout. Jako stavební materiál pro obléhací zařízení posloužily zbraně a mrtvá těla nepřátel. Do valů byly místo drnů položeny mrtvoly, ze štítů a oštěpů se zbudovaly palisády. Na takto postavený val byly v řadě vztyčeny hlavy zabitých, naražené na hroty mečů a obrácené tváří k městu. Tím vším měl být obleženým nahnán strach, když mohli vidět své mrtvé druhy a důsledky své zaslepenosti. Zároveň tak byla postavena na odiv zřejmá znamení statečnosti vítězů. Pak začalo dobývání Mundy, obklopené valem z mrtvých nepřátel, vrhacími oštěpy a těžkými střelami. Z bitvy uprchl také mladý Valerius, který se z několika jezdci dostal do Korduby, kde podal Sextu Pompejovi zprávu o bitvě. Ten, když se dověděl tuto zlou novinu, sebral všechny jezdce, kteří byli v jeho službách, rozdělil jim peníze, které měl, obyvatelstvu a zbývající posádce oznámil, že jde jednat s Caesarem o mír a o druhé noční hlídce odtáhl z města. Gnaeus Pompeius s trochou jezdců a několika pěšími spěchal ke svému loďstvu do Cartérie, vzdálené od Korduby 170 mil. Když dorazil až na vzdálenost 8 mil od Cartérie, poslal Publius Caucilius, jenž dříve stál v čele jeho tábora, Gnaeovým jménem do města posla se zprávou, že Pompeius se necítí dobře, aby proto z města byla poslána nosítka, v nichž by byl do města donesen. Hned po obdržení dopisu byl Gnaeus zanesen do města. V domě, do něhož byl donesen, se sešli jeho straníci, aby se od něho dověděli o válce vše, na co byli zvědaví. Domnívali se totiž, že za tím účelem přijel tajně do jejich města. Když už jich bylo přítomno velké množství, obrátil se k ním Gnaeus přímo z nosítek o ochranu. Hned po bitvě, když Munda už byla obehnána valem, přitáhl Caesar ke Kordubě. Pompejovci, kteří se tam dostali z bitvy, obsadili most a když jsme se k němu přiblížili, začali se nám vysmívat, že nás z bitvy tak málo zbylo a že nevíme, kam bychom se rozprchli. Potom se začali z mostu bránit. Caesar však překročil řeku a vybudoval před městem tábor. Skápula, jenž byl hlavou celé proticézarovské vzpoury, byl mezi těmi, kteří se z bitvy dostali do Kordúby. Nyní svolal svou rodinu, čeleť a propuštěnce, dal si postavit hranici, přichystat tu nejskvostnější hostinu. Oblékl si nejlepší roucho, penězi a stříbrnými nádobami obdaroval ihned své sluhy, pak se pustil do předčasného jídla, občas se skrápěje vonou pryskyřicí a mirhovým olejem. Po skončení hostiny poručil jednomu z otroků, aby jej usmrtil, a propuštěnci, jenž byl jeho milcem, aby jej spálil na hranici.
Sotva postavil Caesar proti městu tábor a už vznikla mezi obyvateli města taková nesvornost, že až do tábora pronikl křik, který propukl při sváru mezi přívrženci Caesarovými a Pompejovými. Ve městě byly legie sebrané jednak z přeběhlíků, jednak postavené z městských otroků propuštěných sextem Pompejem. Ti začali po Caesarově příchodu přecházet do jeho tábora. 13. legie se snažila hájit město. Naši straníci se jí postavili na odpor a podařilo se jim zmocnit se části věží a hradeb. Znovu poslali k Caesarovi posly s žádostí o vypravení legií do města na pomoc. Jakmile se o tom dověděli přeběhlíci, založili požáry po celém městě. Porazili jsme je. Ve městě jich bylo zabito 22 tisíc, další padli vně hradeb. Tak se stal Caesar pánem města. Zatímco však prodléval zde, podnikli výpad ti, kteří byli obležení v Mundě, jak jsme výše popsali, ale byli s velkými ztrátami zahnáni zpět do města. Caesar táhl proti Hispale. Vstříc z toho města mu přišli vyslanci s prosbou o odpuštění. Caesar jim zaručil svou ochranu, umístil ve městě posádku pod velením Gája Canínia Rebila a sám se utábořil v blízkosti města. V Hispale však bylo velké množství Pompejových příznivců, kteří byli rozhořčeni nad přijetím Caesarovy posádky, které se odbylo tajně, takže o tom nevěděl jistý Filón, který byl nejzuřivějším obhájcem zájmů Pompejovy strany. Ten byl dobře známý po celé Lusitánii, kam se mu teď podařilo odejít, aniž to Caesarovi stráže spozorovali. Ulenia se sešel s barbarem Cecíliem Nigrem, jenž měl ve zbrani značné množství Lusitánů. S jeho pomocí se Filón dostal za noci znovu přes hradby do Hispaly, povraždil posádku i strážné a zatarasil brány. Odpor začal na novo. V té době také přišli poslové z Carteje, kteří oznámili, že Pompeius je v rukou měšťanů. Protože dříve zavřeli před Caesarem brány, počítali nyní s tím, že touto službou něco pro sebe vytěží. V Hispale bojovali Lusitánové bez přerušení. Caesar se obával, že tito zločinní lidé zapálí město a zničí hradby, bude-li se nadále pokoušet zmocnit se města násilím. Na válečné poradě tedy vysvětlil svůj plán, že dovolí nepříteli učinit noční výpad. Obležení neměli tušení, že to vše je Caesarův záměr. Výpad se uskutečnil. Lodi, které byly vytaženy na břeh řeky Bétis, byly zapáleny. Zatímco se naši zabývali hašením, podařilo se nepřátelům proniknout, ale na útěku byli našimi jezdci pobiti. Tak se Hispalis opět dostala do Caesarových rukou. Ten ihned vytáhl proti Hastě, z níž mu vyšli naproti vyslanci, nabízející vydání města. Z těch, kteří po bitvě uprchli do Mundy, se jich mnoho vzdalo, když už jim obléhání trvalo příliš dlouho. Byli rozděleni do legií a tu si přísahali, že na dané znamení ti, kteří zůstali ve městě, učiní výpad a sami, že zatím způsobí v táboře krveprolití. Jejich úmysl však vyšel najevo a následující noci o třetí hlídce byli všichni spiklenci na dané heslo vyvedeni mimo val a tam porubáni. Zatímco Caesar dobýval zbývající města jedno po druhém, vznikl v Carteji spor kvůli Pompejovi. Jedna strana poslala své vyslance k Caesarovi, druzí stranili Pompejovi. Došlo tam k povstání a Caesarovým stoupencům se podařilo obsadit brány. Krveprolití bylo těžké, sám Pompeius byl zraněn. Podařilo se mu však uprchnout s 20 válečnými loďmi. V Gádizu měl připravené lodi Didius, který tam velel loďstvu. Po zprávě o Pompejově útěku se pustil ihned do jeho stíhání, přičemž jedna část pěšáků a jezdců táhla za Pompejem po souši podél pobřeží. 4. dne plavby byli Pompejovci nuceni přirazit k pobřeží. Prchli totiž z Carteje bez jakýchkoliv příprav a byli proto bez vody. V době, kdy nanášeli vodu do lodí, připlul se svou eskadrou Didius, jenž se zmocnil několika nepřátelských lodí a ostatní zapálil.
Pompejovi a několika málo jeho lidem se podařilo vyváznout a uchýlil se na jakési přirozeně chráněné místo. Vpřed vyslaní zvědové o tom informovali jízdu a kohorty, které byly vyslány k pronásledování, a ty pochodovali ve dne v noci k uvedenému místu. Pompejus byl těžce zraněn na rameni a levé noze, navíc si ještě vykloubil kotník, což pro něho bylo největší překážkou. Proto byl neustále nesen Lusitány ve vojenských nosítkách, v nichž byl dopraven i k jedné z věží, rozsetých povýšinách v celé oblasti. Byl tam obklíčen ihned, jakmile jej pronásledovatelé spatřili. Přístup k jeho postavení byl však nesnadný. Zaujal totiž místo tak dobře chráněné už samotnou polohou, že mohlo být bezpečně hájeno hrstkou lidí i proti velké přesile. Hned po příchodu chtěli naši vystoupit nahoru, byli však odraženi nepřátelskými střelami. Jejich ústup dodával nepřátelům odvahu. Houževnatěji proti našim vyráželi a brali jim tak chuť k dalším pokusům o výstup. Opakovalo se to častěji a jak se ukázalo, vždy to bylo pro naše velmi nebezpečné. Didius se tedy rozhodl uzavřít místo valem. Stejně horlivě a spěšně byl budován i val směrem k hřebenu, aby se naši mohli s nepřáteli utkat za rovných podmínek. Jakmile nepřátelé pochopili náš úmysl, obrátili se na útěk, v němž viděli svou jedinou spásu. Jak jsme uvedli výše, byl Pompejus na útěku velmi zdržován svým zraněním a vykloubenou nohou. Navíc mu také neschůdný terén bránil zachránit se na koni či na voze. Kolem dokola pobíjeli naši jeho lidi. Odříznut od opevnění a zbaven svých lidí, skryl se do jeskyně v rozeklaném údolí, kde by byl našimi jen stěží objeven, kdyby zajatci neprozradili jeho úkryt. Byl tam tedy zabit a jeho hlava byla 12. dubna, Caesar byl tehdy v Gádizu, přinesena do Hispalii a vystavena na oči lidu. Když byl Gnaeus Pompeius mladší zabit, uchýlil se výše zmíněný Didius, pln radosti nad tím, do nejbližší pevnosti. Na břeh dal vytáhnout několik lodí, vyžadujících opravu. Aby byly zajištěny proti každému nebezpečí, přikázal vést valy z obou stran, od moře i od pevnosti. Lusitánové, kteří přežili bitvu u Mundy, se dali znovu dohromady a ve značném počtu vytáhli proti Didiovi. Ten se stále s velkou pečlivostí věnoval ochraně lodí, přece však byl častými nájezdy Lusitánů někdy vylákán z pevnosti a skoro každý den se s nimi utkával. Tehdy sáhli Lusitánové k léčce. Rozdělili se do tří částí, jedni byli připraveni zapálit lodě, druzí měli zahnat ty, kteří by spěchali hořícím lodím na pomoc. Tyto dvě skupiny se umístily tak, že je nikdo z našich nemohl vidět. Třetí část, ti ostatní, zaútočili zpředu zcela otevřeně. Jakmile Didius vyrazil z pevnosti proti ním, aby je zahnal, dali Lusitánové znamení. V tom okamžiku se ocitli lodě v plamenech a zároveň naši pronásledující bandity, kteří se na totéž znamení dali na zdánlivý útěk, byli zezadu přepadeni pokřikem band ukrytých v léčce. Didius a mnoho dalších nalezlo po statečném boji hrdinskou smrt. Někteří z jeho lidí dosáhli během boje člunů ležících u břehu. Mnoho jich doplavalo k lodím, které kotvily dále na moři. Kotvy byly vytaženy a lidé se snažili veslováním dostat lodě na širé moře. Tak se zachránili. Lusitánové se zmocnili velké kořisti. Caesar spěchal od Gádizu zpět do Hispalii. Fabius Maximus, kterého Caesar ponechal k obléhání Mundy, se nepřetržitě ve dne v noci snažil přivést obléhání ke konci. Obležení, nemajíce naději na záchranu, se dali do boje mezi sebou a po velkém krveprolití se zbývající vzdali. Naši si nedali ujít příležitost zmocnit se města. Obsadili je a zbývajících 14 000 obyvatel vzali do zajetí. Pak vytáhli proti Ursaoně. Město mělo bezvadné opevnění a bylo těžkým oříškem pro každého dobyvatele nejen svými hradbami, ale už i svou polohou. K tomu ještě přistupovala okolnost,
že kromě studny ve městě nebyla voda nikde blíž než 8 mil, což bylo velkou překážkou pro obléhatele a velkou výhodou pro obležené. Navíc ještě materiál potřebný ke stavbě valů a věží nebylo možno sehnat blíže než ve vzdálenosti 6 mil od města. Pompeius totiž, aby ulehčil obyvatelům případné obléhání, dal pokácet všechny stromy v okolí a svést je do města. Tak byli naši přinuceni dopravit sem dřevo z nedávno dobité Mundy. Zatímco u Mundy a Ursaony probíhaly vylíčené události, vrátil se Caesar z Gádizu do Hispalii. Příštího dne svolal shromáždění, na němž prohlásil, že hned při svém prvním úřadu kvestuře dal přednost této provincii přede všemi ostatními a prokázal jí tolik dobrodiní, kolik jen mu bylo v té době možné. Jako prétor maje vyšší úřední postavení, žádal od senátu zrušení daní, které na provincii uvalil Metellus, a dosáhl toho, že provincie byla zbavena této finanční povinnosti. Zároveň vzal všechny obyvatele provincie pod svůj patronát. Uvedl do senátu mnoho hispánských poselstev. Hájil právní záležitosti obcí i jednotlivců, čímž si nadělal mnoho nepřátel. Také za svého konzulátu, pokračoval, i když nebyl v Hispánii přítomen, se snažil podle svých sil zajistit provincii co nejvíce výhod. Obyvatelstvo však prý zapomnělo na všechny tyto výhody a projevilo nevděk jak vůči němu, tak i vůči národu římskému. To bylo možno poznat v této válce, i v poslední době vůbec. Vy, ačkoliv znáte zásady mezinárodního práva a principy římské ústavy, jste přece nejednou vztáhli ruku na úředníky římského národa. Za bílého dne a uprostřed náměstí jste chtěli zločině zabít Cassia. Mír a klid jsou u vás stále v takové nenávisti, že legie římského národa nemohly být z této provincie nikdy staženy. Dobrodiní považujete za křivdu, křivdu za dobrodiní. Proto jste si ani za míru neuchovali svornost, ani jste za války neprojevili statečnost. Přijali jste mladého Gnéja Pompeja, člověka bez úřadu a utečence, a on si přisvojil úřednické pruty a vojevůdcovskou hodnost. Usmrtil množství římských občanů a vy jste mu za to poskytli vojsko proti národu římskému. Z vašeho popudu spustošil pole a celou provincii. Jak jste mohli pomýšlet na vítězství, což jste neviděli, že i kdybych já sám byl zabit, měl by za mne národ římský 10 legií, které by nejen mohly vám vzdorovat, ale mohly by i nebe zbořit. K jejich slávě náleží statečnost. Zde končí dochovaná část textu o válce hispánské.